Takže vítejte lidi, já jsem Pauli, to je další díl našeho gameplay z hry Prison Architect. Takže, jak můžete vidět, pokračujeme přesně tam, kde jsme skončili. Máme hromadu vězňů na samotce, protože se neumějí chovat. To je s tím opravdu neskutečné. Nechápu proč. Mají všechno, co potřebují. Recreation, family, něco jim evidentně chybí. To, že jim to chybí, je jejich problém. Takže, koukaj. Mám takový možná malý doplněk. Tohleto by možná mohlo furt zůstat otevřené, protože to není potřeba zavírat. Totéž. Tohle a tohle. Ještě někdy nějaký dveře můžu nechat otevřený. Ne, dobrý. To nám určitě tady mnohem ulehčí život. Tak paráda, máme tady tohleto v podstatě všechno nainstalované. A to, co bychom teď mohli stavět dál, tak je asi další cellblock. Máme ho plný, máme 28 vězňů, takže bychom měli asi dál stavět další. Takže, já ovšem musím zjistit, jak to je, jakou jsou asi rozměry, protože jsem to úplně, já nemám ještě clone. To určitě chci, šup. Až potom to začneme stavět, no, teoreticky můžu stavět už teď. Takže jak to tady chci mít, zase velké. 25 na 12, dobře, mám tady 1, 2, 25 na 12. 25 na 12, takže šup do toho začneme hezky stavět. A potom teda použijeme clone tool, což v podstatě nám vyklonuje všechno, co tady bude. Všechno z těch věcí nám to vyklonuje a bude to parádní. Bohužel to nefunguje na dráty, na kabely a na vodu. To musíme udělat manuálně, a to nevadí, necháme to udělat manuálně rovnou. Tak mají co dělat. Takže ty, lock open. Paráda. Výborně, takže hezky by ještě stavět, máte co dělat, podle mě máme 86 tisíc, to není úplně špatné. Mám už vyzkoumané psy, mám, to taky mám. Toto se bude taky hodit, a to taky. A to se taky bude hodit. OK, takže o pár peněz jsme přišli, trošku jsem asi použil na výzkum. Vůbec nevadí, podle mě výzkum je velmi důležitá větička, kterou musíme podporovat. Což je teda velmi dobře, to jak dělám. Já bych ve skutečnosti tady tohoto měl, tak nad tím přemýšlím, bych tohoto měl povolit. Musím to přímo povolit, protože oni potom budou moci zametat. Což je něco, co určitě chci, aby mohli zametat. Paráda, tady tohoto všechno máme, máme už ten tool. Ne, ještě 2 hodiny. Což znamená, že já teoreticky můžu pokračovat dál. Můžu postavit tohle. 9 na 6. Já jsem zapomněl, jakým to bylo rozměru. Počkej, to bylo asi také 9 na 6. A ještě jednou musím se na to podívat. Ještě to je 9 na 8, já jsem asi slepej, co? 9 na 8, 9 je vpravo. 9 na 8, 9 je vpravo. 9 na 8. Tak paráda, běžte stavět dál. Jen do toho. Tohoto budeme taky totiž potřebovat určitě postavit. To bude, jak říkám, tahle ta část. Nebo jak jsem ukázal, to bude tahle ta část. Tak. Tudíž tyhle ty stěny tady určitě nebudou, toho si běžte zbavit. Tady to je nějaký trošku bug. Nevadí. To se potom opraví. Běžte se toho zbavit. Tím pádem se nám tohoto propojí. Možná jednou. Paráda. A potom mě tady čeká... Moment. Tohle tady mělo zůstat. A tohle taky může zůstat. Nádhera. A potom mě tady teda čeká... Odkud jsem to bral? Já jsem bral... takhle, 9 na 10. Jak jsem to bral? Netuším. Každopádně, no uvidíme. Necháme tam tohle to postavit. A můžeme rovnou říct, že tady nebude nic tohle. To může teda taky rovnou pryč. Za to trošku soustředit. Teď nejsem si úplně jistý, jak to tady mám správně mít udělané. Tohle 100, 7 na 8. Něco máme hotové. Mám hotový clone? Nemám. Něco nám bliklo. Nevadí. Něco bliklo, to je důležité. Takže je to správně tohleto. Je to výška 7.
Teďka 7. A odsaď, podsaď, to je 10. Teď odsaď až podsaď, to bude 10. A tohle to už je dobrý, je to správně udělané. Tudíž, teď mě čeká 25 na 12 opět. Opět další 25 na 12. A šťup do toho. Tak byste ještě stavět, máte plno práce. Tak, teď už mám doufám můj klon. Ano, máme náš klon. To znamená nám jednu jedinou věc, můžeme krásně použít funkci klon. A my ji taky použít budeme, pochopitelně. Takže začneme asi tímhle. Také to krásně naklonujeme, vezmeme, bam. A máme v podstatě krásně naklonováno. To se mi velmi líbí. Vezmeme tohle. Vezmeme to až sem. Bam, krásně naklonováno. A nyní vezmeme tohle. A máme naklonovanou tady celou tuhletu část. Paráda, tohleto. To tady nechce mi tady furt skákalo. Jo, jak jsem samozřejmě říkal, tak to neklonuje to tady trubky a tak dále. Takže trubky a tak dále musíme udělat manuálně. Taky uděláme manuálně. Tak paráda. To bychom měli trubky, takže běžte hezky pracovat. Ještě tam to asi chvilku bude trošku. Já nechápu, proč vy se třeba nesprchujete. Ale třeba ty. Ty. Chceš se sprchovat? Víš to tady někde? Vynětě ne, podíváme se. Chcete se sprchovat? Ne, dobrý, nechcete se sprchovat, beru. Beru, že se nechcete sprchovat. To zní fér. Teoreticky přemýšlím, jestli by tady třeba nebylo dobré, jim sem dát třeba nějaký mobily jen tak, aby prostě mohli telefonovat a nedělali tady prostě bordel, že nemůžou, že nemají žádnou svobodu. Máte svobodu, můžete tady telefonovat. Telefonujte si v celách, jestli chcete. Máte na to právo ode dneška. Ode dneška. Dobrý, máte free time. Všichni, když mají free time, tak jdou sem. Protože oni tady za chvilečku, tak... všichni jdou volat. Men. Ou, zapomněl jsem na tohleto. Mhm. Good point, bro. Vy tady nemáte tím kde posilovat, co? Nebudu teda v žádné speciální budovy. Prostě tady dostanete takové posilovací zařízení. Budete chtít asi hodně, co? A možná někam nějakou lavičku, vám sem ještě hodím. Dokonce je také někam stůl. Teoreticky. Tak, ok. No ale by možná mohlo vypadat trošku dobře. Ano, oni, ano, víte, že hrajou kuleční, takže jsou na něm. Už to není tak strašné, jako když byli v něm. Taky bývávalo v této hře, že když hráli kuleční, tak byli v kulečníku. Takhle to je mnohem lepší. Deployment. Potřebuji určitě najmout další stráže, aspoň další 4. Teď tady víte, máme 5 volných stráží z 15, protože 10 strážních je někde přiděleno. Takže takhle to bude mnohem lepší. Ale to, co budeme potřebovat udělat naprosto určitě, tak je dovést sem elektřinu. O můj bože, nebo úplně jsem chtěl. Autosave. A vodu. Takže do toho. Vypadá to, že máme všechno krásně naklonováno. Můžeme použít znova klon. Tentokrát to můžeme použít na sprchu. Paráda, sprcha, ale musíme tam ještě naklonovat tady tyhle ty odtoky. Tady máte odtoky. A pochopitelně taky trubky. O můj bože, zase se tam perou. Hned se na to podívám, jak se tam perou, akorát zařídím tohle. Zařídíme tohle. Kde se perete? Tady zase se někdo pere. Tenhle ten inteligence pere. Proč se pereš? O co vám tady jde? Máte hlad. Bude oběd. Chápete to? Že jídlo se podává, když je oběd. Opravdu občas pochybuju o tom, že jsou aspoň trošku inteligentní ty vězni. Když jim nedochází, že jídlo se podává, když je oběd, tak je něco špatně. Tak je potom něco hodně špatně. Ok, děláme hezky shower, kolik máme volných míst. Volných bude mít hodně. Ovšem já ještě nejdřív... Ano, já už to asi slyším, někde se zase perou. Já ovšem nejdřív naklonuju opět. Opět naklonuju další cely.
potřebuji jednu víc. Třeba ještě s tím to potřebuju vzít. Koukám, jsem tady nenaklonoval správně tohle. A taky jsem tady nedal správně tohle a tohle. OK. Řekl bych, že teď máme v podstatě všechno, co budeme potřebovat. Vidíme si to na dvoječku třeba. Že já potřebuju sem ještě dát trubky. A řekl bych, že tady máme v podstatě všechny celé už zařízené. Jediné, co tam ještě chci dát, tak jsou teda ty telefony. Máme telefony tady. Aby se teda neřeklo. Ano, aby se neřeklo, tam tady dám nějaké telefony, můžete si telefonovat, když chce ve vašem bloku. No. Máte opravdu velké možnosti naší věznici. A teoreticky sem dám i tohleto. Není to úplně nutné, ale ať to je hotové. Peněz máme stále ještě hodně. Paráda. Máme v podstatě všechno teď udělané. To se mi naprosto velmi hodně líbí. Ovšem zase tady budou nějaké problémy, za chvilku se začnou rvát. Co se vám tady na tom nelíbí? Máte úplně všechno. Teď máte jídlo. Máte komfort. Za chvilečku můžete odejít, můžete prostě něco budete dělat. A proč se chcete rvát? No vidíte, v klidu. Oh, můj bože, tady je aut. Ok, někdo u sebe měl něco, co nebylo správné. Co máš u sebe ty? Jed. Proto nechci nechávat pracovat tady dole. Protože tam jsou jedy. Ok, necháme tam pracovat evidentně. Takže vždycky pracujte jo. Ty budeš otevřený. Nepotřebujem tě, aby se tady furt otvíral a zavíral. Tak paráda, paráda, paráda. Krásně to funguje. Podívám se, kolik zatím vězňů můžeme přijmout. Kde to máme tady? A můžeme to poslou, paráda. Můžeme zatím přijmout 2, 12, 14. Zatím. Já jich přijmu určitě víc, protože ještě budeme tady dostavovat tyhle ty další cely. Takže naprosto v pořádku. Těm chvilku jim to potrvá, protože jak můžete vidět, tady je docela hodně věcí, které potřebuje přijmout. Máme evidentně málo dělníků. A další kupovat určitě nebudu. Wow, tenhle ten jeden týpek je docela línej. Má jednu jedinou práci, aby tady všude otvíral a moc mu to nejde. Že já bych to tady zvládal rychlejc. No nevadí, jak s ním to nebudu dělat manuálně. Mohl jsem tohoto zvětšit, ale to mně přijde trošku zbytečné. Krása. Víte, teď pracujou, tak maximálně tady někde, tady asi pracujou. O, tady nemám nikoho daného. Honem. To je velmi důležité, velmi nutné. Ještě něco potřebujeme vyzkoumat, tasers, to děláme. A to není potřeba zatím pro naší věznici. Výborně, něco už tady dokončujeme. Něco už se nám tady dokončuje. Blížíme se, ale trvá to dlouho, dlouho to trvá. Nech se to všechno dokončí, protože opravdu hromada těch věcí je teprve tady v zácpě. Já už těch peněz moc nemám. Mám pejsky? Mám pejsky vyzkoumané. Mám pejsky, mohl bych někdo udělat pejsky. Nech si to úplně všechno spát na sebe, ale někde musím udělat určitě pejsky a security místnost. No, security místnost udělám tady. Security místnost bude velká určitě. To je ideální. Security. Tam budeme asi vstupovat také s těma dveřma. Tady takový dáme chodník. Tady také no, pár korun na ten kousíček toho chodníku. Tisícovka poda. O můj bože, jaký obří nůžky. Jak se máte vězni? No vidíte, jak vám to jde. Tak se mi líbíte. Jed. Proč máš u sebe jed? Čemu ti to bude, když budeš mít u sebe jed? Úplně k ničemu. Půjdeš na samotku. Užij si to. Doufám, že máš rád samotku. OK, takže my teď krásně pracujeme, už se to blíží. No, ne, že by se to blížilo úplně k dokončení, ale už tady aspoň není žádná zácpa. Oni dokonce začali pracovat už na tomhle tom, jsem tady řekl, že mají dělat. Zvláštní. Tady z tohohle máme nějaké peníze určitě, možná bych to mohl trošku rozšířit. Tak to třeba sem. Čím víc peněz pochopit, tím lépe. A paráda. Paráda. Security. Security místnost potřebujeme. A ta se skládá z počítače.
židle a tohoto. A potom z těch monitorů. Začneme tím monitorem a touhle s tou věcičkou. Tudíž tohle je na kamery, tohle je na telefony. Tudíž potom se můžeme začít krásně dávat kamery. Kolik to stojí? 200, paráda. Což něco se budeme dělat celá určitě. Což znamená, že my vlastně uvidíme tady. Uvidíme tady, když tady nebudeme mít žádného strážného. To je co to určitě udělám, dáme takhle. Takhle a takhle, zatím to uděláme jenom tady. A pak uvidíme, kam to dáme dál. Výborně, tady to docela asi pospíšili. Tady už to je hotové, skoro. Tak, já vás tady pustím a to máte rychle hotové. Už tady toho moc nebude. A potom se podíváme, kolik teda můžeme přijmout dohromady vězňů. Tady potom dole uděláme další kantýnu. A to je za chvilečku. Takže kolik můžeme dohromady přijmout vězňů? Paráda. 56, máme maximální kapacitu. Tím se dostaneme na 40, takže můžeme ještě přijmout. Ještě další 16, to ještě 28. No to je celkem jasné, postavíme dvakrát to tež. Ok, já říkám, ještě musíme určitě postavit další tuhle tu věcičku, další kantýnu. 16 na 18, dobře. Tady odsaď, 16 na 18. Dobře, trošku jim evidentně zasahu, ne, o můj bože, to vyšlo úplně nádherně. Ale tak nádherně, až to není skoro možný. Pak to vyšlo takhle, no jo. To je skoro neskutečný, podle mě, jak to krásně vyšlo. Paráda. Ok, myslím, že máme splněný další grant. Vezmeme si další grant, vezmeme si celý blok C. Chvilku to asi potrvá, než ho postavíme, ale začátek je dobrý. Ok, takže máme teda tady tyhle ty, jo moment, tady nám chybí elektřina. Já už jsem se chtěl začít věnovat, kamerám, ale ještě tady nemáme elektřinu, protože tyhle ty přístroje potřebují elektřinu. Díky dobrému človíčku v livestreamu, který jsem dělal, který mi to na to upozornil, protože já jsem nevěděl, co to mám dělat. Ok, uděláme shakedown. Nebojím se, aby tady náhodou někdo neměl u sebe něco, co u sebe mít nemá. Ano, třeba tam je zapalovač. Určitě není věc, kterou tady mám, že no jo, léky, nůžky, alkohol, jedy. Jedu budeme mít nejvíc. Tam máme nějaké divné věci, stříkačky, no jo. Víte, kolik tady toho je? Obušek. Nože. To všechno musíme dát pryč, jo, tady bude tolik lidí na samotce, už to vidím. To nebude dobré. Takže tohoto konečně máme, takže musíme to připojit tady těletěm, je to jak správně, tak správně. Musíme to připojit těletěm kamerám, tudíž ten človíček, který bude tohoto obsluhovat, tak uvidí všechno, co se tady děje. Zatím začneme kamerama jenom tady, potom za chvilečku pravděpodobně připojíme i další místnosti a začneme těletěma jednoduchýma kamerama, které se nám budou hodit. Doufám, tak k tomu někdo dojde, když teď asi ne, nemáme nikoho k dispozici. Určitě, jako zítra přijímáme další strážce, ta další vězně, potřebujeme určitě víc ježišmarja, víc stráží, víc policistů, ne víc dělníků, nic takového. Takže nože, vrtačky, to všechno se nám tady podařilo najít. Dobře, že jsme to našli. Celá určitě dobře. Ještě jedno místo potřebujeme, ok, tady musíme udělat dveře. A to můžu nechat, dveře, jak jsou tady dveře udělaný? Dva. A prostředek? To nějak nevychází. Jak jsou tady dveře udělaný? Opravdu ty dveře takhle vycházejí. Shut. Co se zavřete? Ok, jaké máme ty dveře? Já bych je chtěl mít totiž stejně. Jeden. Šup. Fakt to vychází. Takže dva. Dva mezera, bam. A doprostřed. Je, tak to fakt vychází. Paráda. Takže open. Nádhera. Takže máme shakedown hotový. Získali jsme hromadu věcí, které určitě mít nemá. Jak vidíte, tady ty kamery krásně fungují. A ten týpek to všechno vidí. My to všechno vidíme. Naprostá nádhera. Tady za chvilku dokončíme naši kantýnu. Nádra, máme kantýnu. A nyní tam pochopitelně potřebujeme narvat kabely.
Jdu narvat kabely, které půjdou tudy a tudy, tudy a tudy. A taky tam potřebujeme narvat vodu, která půjde tudy a tudy, takhle. Všechno taky krásně naprosto připravené, ale na tohle se podíváme až v příštím díle. Ještě poslední, co uděláme, tak tady nastavíme, aby všechny otevřené ty dveře. A já se vám už pro tentokrát rozloučím. Děkuji za sledování, pokud se vám video líbilo, dejte určitě like, vy mě potěšíte, já se loučím a těším se příště, takže zatím.